Kořenářka byla od jaktě živa, na venkově osoba vážená. Znala moc a léčivou sílu bylin, uměla léčit bolesti těla i srdce. Říkalo se, doktor daleko, do hrobu blízko. A tak, když bylo zle, zavolala se Papa Kořenářka. Bylinky mnohdy dokonaly zázraky. A pak, kdo věřil, byl už spola vyléčený. Já, bába, po Bohu, pomohu, co mohu a čeho nemohu, nechám Pánu Bohu. Tak začnem, ne? Teta, je to se mnou zlé? Není to s tebou špatné. To je dobře. Taky si myslím. Jenom mi nejde do hlavy, že nemáš ani horečku, ani třasavku. Co budeme dělat? Bez třasavky. Tak se mi zdá, že to bude fantas. No jo, chasníku, na tebe jde fantas. A na to mám tuhle dobrou bylinku. Už to na mě zase leze. Stará bába jede, s marcipánem. Starý dědek za ní stůlny a ne. Sáně malovaný, mám to. Tobě se zdá o marcipánu. Pane jo, to značí touhu po pohodlí, po bohatství a po dobrém jídle. Ale to se podívejme. Víš co, Honzo? Zkusíme to ještě jednou. A ty dávej dobrý pozor, jestli se ti to zdá barevně a nebo obyčejně. Rozuměl jsi? Ano, já nevím. Ano. Zavři oči a jdeme dál. Stará bába jede s kolomaty. Starý dědek za ní buchty hází. Teta, to stačí. Mně se dělá dobře. Seš vyléčenej. Zdálo se ti okolo mazi a to znamená promazat kola a hurá na žně. Já z celého srdce vám děkuju, teta. Hlavně, že stihnu žněn. Letos musím oplácet polovině vesnice, co mi loni pomáhala. Víte, tak já se porádně proto. Co mohu, tak pomohu. Pomohu, co mohu. Jo, co jsem dlužnej? Myslím, že máš jednu kapsu prázdnou. Druhou vysypanou, to jsem vám chtěl říct, že... Co na plat? Tak si aspoň zaspíváme. A to je pravda, pojďme, jdeme! Stará bába jede s marcipánem. Starý dědek za ní stůlny a... Stará bába jede s kolomazí. Starý dědek za ní buchty hází. Ona podchází, voní nadchází, ona dopomíná, voní napomíná, ať neblázní. Yeah.